Hej, to, co mám na prstu, je Touch Gear, který můžeš získat i ty. Jedná se o návleky na prsty proti pocení, které vám pomohou vyhrát stresující situaci. Drž hlubu, Jaro, teď tu mám řeč já. Hello, darkness. Návleky si můžete objednat na této stránce za výhodnou cenu, odkaz v popisku videa. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa a konečně jste se dočkali. Dneska se podíváme na, nebo dneska začneme novou takovou minisérii recenzí nových johů. Dneska začínáme tím sedmičkovým johem, kterým ta linie začíná, a to na stroje M7 joh. Upřímně absolutně nerozumím, proč je to číslování takhle, proč jakoby sedmička je M7 a osmička je M3 a čtyřka je skipnutá a devítka je pětka, desítka je šestka, nevím, nějak toto, ale prostě se podíváme na sedmičkovýho joha. Vidíme, že vizuálně je ten tank takovej, legísek, takový dosti za prvý hrozně pěkný díky těm HD texturám, který mají právě všechny ty nový tanky. Fakt to vypadá luxusně a jako reálně takhle, kdyby se to screenshotnulo, tak to už se podobá modelu jako na PC Worldku, což je fakt jako super, hrozně se mi to líbí. Ale mimo to ten tak jako vypadá fakt extrémně prapodivně. Je obrovský, má velkou věž, tu věž má tak jako divně protáhlou dozadu, trošku mi to připomíná věž M103. Ale reálně ten tak není vůbec špatný. Disponuje totiž docela slušným turret armorem, docela slušným upper plate armorem a dílo, který není jako zas tak úplně špatný. Koukneme na to, koukneme nějaké na statistiky. Topový dělo 105, je to stejný dělo, co má T29, což znamená to klasický 310 alfa dělo. Nabíjíte 10,5 vteřiny, nemáte ani 2000 DPM, což není úplně moc, ale je to prostě sedmičková hevina. Za to máte na tom díle slušnou pene, 198 AP, 245 CR, potom 310, 260 alfy. Máte 7 stupňů deprese, což je docela velký rozdíl oproti T29, která má 10. Ale furt jako můžete hrát úplně v pohodě na Haldown, ta deprese vám ve velký většině případů stačí, tak samozřejmě chcete i ten tank hrát, protože později ve videu se podíváme na pancíř toho tanku, kde se potom ukážeme, jako, jak ten armor funguje, jak ho správně využívat. Co se teda týče jako hrubých čísel, 160 na věži, což už samo o sobě jako naznačuje, že by se ten tank měl hrát v Haldownu, máte kopulku. Takže, ale o tom se pobavíme až po té armorové stránce. Co se týče pohyblivosti tadyhle tohle tanku, tak máte maximálku 35, což není ani nějak úplně se hrozně málo, ani nějak úplně hrozně moc, to je prostě klasická, trošku pomalejší americká hevina. Couváte 14, což je příjemný, je to docela velký rozdíl oproti tomu, když máte třeba 10, jako backwards maximálku. 14 je docela v pohodě, 20 by byla lepší, ale 14 taky v pohodě, dovoluje vám to odsouvat z nepříjemných situací. A to je, co se týče takovýchhle těch jako hrubých statistik, všechno. Podíváme se na ten armor, který vidíme, že není jako zase tak úplně zlej. Začneme od spodu, na vaně je 60 mm, pod úhlama je tady jako kolem 110, takže vana je rozhodně weak spot. Vrchní plát, ten má 105, ale vidíte, že tady je efektivně kolem 200, ne-li víc, plus jak je ten předek tak jako divně zakulacený, tak to dokáže někdy docela pěkně bouncovat. A v momentě, kdy ten tank postavíte do haldownu, použijete těch 7 stupňů deprese, tak tím ještě zefektivníte ten vrchní plát, takže tadyhle ta část je velmi blbě probitelná pro sedmičky, šestky v podstatě nemají šanci. Ta věž kolem mantletu tady je kolem 200, ale jinak opět jsou tady úhly, takže ta věžička dokáže docela bouncovat. Tadyhle jsou slabší místa, hnedka za tím mantletem. Já nějak takhle to zkusím ukázat tady v praxi. Tadyhle je ten weak spot, tadyhle hnedka vedle toho, tady nevím, co to je, tady tohle, takhle tu. A samozřejmě si musíte dát pozor, když
stojíte v Haldanu a třeba koukáte na dva tanky zároveň, tak ať neukážete bok té věže moc, protože to je velký, slabý a budete dostávat damage. Je samozřejmě třeba si krejt kopulku, což je weak spot, a ta kopulka jde docela v pohodě trefit, když už trefíte, tak probijete, takže doporučuji buď klasicky zvedat dělo, což jako fakt funguje, skoro nikdo to nedělá, je to taková základní mechanika, která vám fakt dokáže zachránit damage do kopulky, pokud máte tank, co má kopulku, anebo prostě se nějak vyglovat, popojíždět dopředu, dozadu, ať znepříjemníte enemákům trefování té kopulky. No boky, tady je trošku úhel, takže ačkoliv by se to mohlo zdát jako třeba na Hčka, tak já bych tu sedmičku neskoušel héčkovat, o héčkách si povíme od recenze na osmičkovýho joha. No a vzadu, tady se už héčkovat dá, tadyhle vzadu, tady máte v podstatě rovnou takhle plochu. A případně pokud jste třeba nízký tank, tak i sem, ale to se vám jako málo kdy stane, anebo že ten joh je jako nějak z kopce, takže... Ale jako pokud máte silnější hečka, tak to dokáže fungovat trochu. Co se týče vybavení, tak samozřejmě klasicky nabiják, vozím obranný systém, protože co se mi stávalo docela, tak jsem dostával munici do boku, což dostávají všechny ty tanky z té linie a do kopulky velitele a nebylo to příjemné, takže proto ochranou sadu, samozřejmě optiku, akcelerátor, boost na HPčka, oba gun handling vybavení, protože obě gun handling vybavení, protože ten handling fakt to dělo dlouhodoměřuje, není moc přesný, nebo hlavně dlouhodoměřuje a ten kruh je velký, takže proto ten stabík, jinak bych tam asi dal to vyvážené dělo kvůli té přesnosti, která taky není dobrá, ale jak říkám, ta 15% přesnost za pohybu a při rotace je jako fakt důležitá dle mýho nástroje a systém doručení doplňků klasicky. 75 nábojů, takže ammo setup můžeme jako nějak, je to asi jedno docela. Zásoby, velký žrádlo, velký palivo a ochranná sada opět, abych trošku negoval to, že dostáváte moduly a td. A spotřební doplňky, obě opravy a adro. Mám tady pro vás nachystaný dva replaye s tou sedmičkou. Já s tou sedmičkou nemám moc bitev, protože mi moc nesedla a vlastně mě nebaví hrát sedmičky, takže mám dvě takový trošku lepší bitvy, které budou docela dobře demonstrovat jako výkonnost toho tanku a pak si zahrajeme jednu naživo komentovanou zahranou bitvu, kde vám nějak se pokusím při hraní vysvětlit o co tak nějak, o čem ten tank je. Jinak je vidět, že tato bitva byla hraná první den v peči, protože kolik tu máme 10 sedmičkových johů v jedné bitvě, takhle toho prostě bejvá v patch day, no takže tak trošku přejohováno, chat žije docela a tady, no, prostě johové. Tady se rovnou můžeme podívat, jak krásně funguje to nový zašpiňování těch tanků. VGčko potvrdilo, že v patchi 8.1 dostanou tenhle ten HD remodel tanky v linii na desítkovýho vykrse, což je cool, protože to vypadá fakt naprosto famózně, je to hrozně hezký. O těch pérujících kolečkách ani nemluvím. Kdo chodí na streamy, tak ví, že prostě pérující kolečka jsou pro mě událost roku. No, abych se teďka dostal trošku k té bitvě. Takže na Normandy, klasicky na midu, mám 7 stupňů deprese, to znamená, že to je naprosto ideální pozice, kde můžu hrát. No a tady zároveň tím, že je tady hodně johů, tak když budu mířit na ty johy enemácky, tak si všímejte, kam se dají probíjet. Tady kopulka, o tom, jak jsem mluvil, kdyby se ten cápek toho jako hejbal, tak bych mu tu kopulku netrefil tak snadno, tím, že stál na místě, tak jsem mu ji prostě trefil. No ale stojím tady v Haldaunu a už jsem tady ocinkal nějaký dvě rány, enemácký joh mysnul, já si tady naprosto beztrestně farmím ty johy do vany. Oni nemají Haldaun, takže já mám tady teďka jako opravdu o dost lepší pozici než oni, akorát teda se jako trošku na mě rozjeli, nebo aspoň ten jeden z nich. Já jsem mu tady dal jednu sneak ránu předtím, než zajel za ten baráček, to bylo docela štěstí, že nebyl otočený na mě. Běží, jinak by ho neprobil, no ale já mám tady teďka ten svůj barák, takže já tady úplně beztrestně
Teďka počkám na reload, on na mě najel. Ale už teďka je na dvě rány, já se ho trekuju a další ranou je mrtvej. Mě tady actually pomohl ten hráč z té Loki. Actually to starý prokamo vypadá na tom tanku opravdu, jakože... Fakt to vypadá pěkně s tím. Napište mi do komentářů váš názor na ten vzhled, jako hodně z vás mi třeba píšete, že hrajete tu hru kvůli tomu hraní a ne kvůli tomu, jak ta hra vypadá. Je to asi tím, že já tu hru už hraju 7 let a úplně každá novinka, každá drobnost, která tu hru vylepší, je pro mě událost. Takže proto jsem z toho takový jako odvařený. Každopádně 3200 damage, viděli jsme tady tak nějak jako univerzálnost toho tanku. Tenhle ten tank, jak řekl správně Xerota, tak když jsme se spolu o té sedmičce bavili, že to je prostě úplně v pohodě normální tank. A jako je to úplně výstížný, je to prostě úplně v pohodě normální tank. Není to nic extra, ale není to utrpení. A actually, sice mě ten tank nebavil, ale z toho objektivního hlediska, tak dokážu souhlasit s tím, že ten tank není jako vůbec špatný. Ačkoliv není jako ani nějak jako extra dobrý. Druhá bitva, opět 8 johů v jedné bitvě. No a máme tady pevnost. Beznaděje, já to trošku skipnu, tady můžeme... Péruj! No, tady pojedeme na heavy flank, protože máme spoustu johů, takže spolu budeme tak nějak jako drandit. Já se ale pokusím, já tady jsem se kuchal kuličkama, já se pokusím si tady najít na balkon a zkusit si dát teoreticky nějaký nástřel do tanků, který by se mohli objevit někde tady přede mnou. Přesně jako tady ten joh, který se stakl tam, nevím, prostě nějak... Prostě jsem objevil, já nevím, proč tam najel, pak zase couval. Jediné, co z té pozice měl, bylo, že dostal ránu. Tady se objevil čínský Tédo, který jsem mysnul. Vidíte, že ten kruh je fakt velký, jako snapshotovat s tímhletím dílem nepřipadá v úvahu. Musíte s tím dílem doměřovat, rozhodně jako fakt doměřovat. Protože jinak to jako není úplně žádná sláva. No a já v tuhle tu chvíli, už co bych měl udělat, měl bych se sebrat a jít pushnout s našima tadyhle ten heavy flank. Což mě napadlo právě teď. A jedu. Tady bude vidět ta pohyblivost, ten tank má docela velký odpor terénu, to znamená, že při zatáčení, a to jsem si všiml, že mají všechny tanky z té linie, při zatáčení tak ztrácíte rychlost, nebo se otáčíte jako docela dost pomalu. A je to právě vidět tadyhle na té pevnosti, což je jeden z těch horších terénů, že to je fakt poznat. No, hraju to tady teďka docela pasivně, v podstatě jenom čekám, až nepřítel udělá nějakou chybu. Což se stalo právě tady, ta M6 se tam nějak hloupě najela. A teďka já jsem využil toho, že všichni enemáci byli zajetí, nikdo nekoukal na ten cross, takže jsem crossnul sem do téhle agresivní pozice. A tadyhle teďka já tu budu fightit s tím johem. Týpek nemá ani kamufláž, mám za sebou teammatey, další johy, takže... to tady dopadlo dobře, na vykřičník jsem si toho joha dopnul. No a teďka jsem tady zkoumal, jestli nebudu mít ránu na to čínský TDčko, což se nestalo. Takže mi už tady jenom teďka zbývá v podstatě jenom pushnout ty enemácký johy. M6 tady docela dobře na mě píkla, ale já jsem ji stihl jednu ránu vrátit, tím, že mám větší alfu. Tak jemu se tenhle ten trade určitě nevyplatil. Teďka bylo pěkně vidět, přesně, přes přední kolečko dostáváte munici. Je to prostě tak, je potřeba si na to dávat pozor. Rozhodně doporučuji vozit dvoje opravy, protože fakt se vám to může stávat. Do zadní části johů všech, z celé té linie, tak dostáváte taky motor a fakt i ta posádka docela trpí. Takže na moduly tady ty tanky jsou docela dost náchylný. Každopádně tahle ta bitva dopadla nakonec vítězně. Opět taková jako ukázka toho, že ten tank se dá hrát i v první linii, dokáže tankovat damage a celkově je to takový docela fajn univerzální drandítko, bych řekl. Well, podíváme se teďka, respektive přepnu scénu na iPad a loadnu se do hry a dáme si jednu naživo komentovanou bitvu právě s tím sedmičkovým johem. Nasadím touch gear, takže samozřejmě pokud máte problém jako já s tím, že se vám potí prsty extrémně a máte potom problém
s tím, že vám displej špatně reaguje, tak určitě navštivte můj e-shop touchgear.cz, odkaz případně v popisu nebo připlej v komentářích a podívejte se na tyhle ty návleky, který přesně tady to pocení odstraní. Tak, mám tady Redise sedmičkovýho joha, nelekejte se, že mám toho joha tak hnusného, bohužel, jak už jsem říkal ve videu o patchi 8.0, tak po patchi 8.0 se mi hrozně přehřívá iPad na vysoký grafický nastavení, což podle komentářové sekce toho videa se děje spoustě z vás, takže není to problém jenom u mě, naštěstí. Ale je to globální problém, takže to VGčko bude muset fixnout, takže to doufám fixne co nejrychleji. No, šestkový matchmaking, oni mají čtyři heavenymy taky, já bych tady skoro jel do Dune, doprava, uvidíme, jestli tam potkáme nějaký nepřátele. Na tu maximálku se dostanete docela rychle, jako nejste úplně žádný nejrychlejší těžák na týru, to rozhodně ne. Ale vidíte, že jako z lehkýho kopečka 36-37 vytáhnete, takže ta pohyblivost je docela v pohodě. No já si týknu tadyhle tu hull down pozici, kde uvidím zároveň tadyhle na ten mid, kde jsou enemáci, což je úplně super, takže já hodím adro. A mám tady teďka hull down, nabiju radši golda, protože tohle to bych mohl bouncovat. Mě probil podkopulku. Takže byl misplay z mojí strany, tak a teďka už ne. Tady malinko budu plakat na tu nepřesnost toho děla, která, jak jsem říkal v tom replay, pokud nedoměříte, tak to dělo bohužel nebude moc trefovat, ale je to prostě sedmičková hevina s větší alfou, takže to je prostě daň za to, že to je sedmička. No. Zkusím tady nějaký rány do té KV dvojky, radši goldama, protože už jsem jako neproměnil do stran a nesmím si dovolit neproměňovat další. Tak, Arl mi bohužel teďka zajel, to je unlucky. Ale tady si sežeru kill na tu veku. Mám aspoň, aha, sučenko, tak, no, vidíte, že derp sučko i APčkem nemá problém vás dopnout, nebo dopnout prostě vám hrozně moc, jako dát, au. Tak, vyžeru tady kill na toho špice. Arl bohužel jako s penetrací Arla, což je 212, tak Arl taky úplně nemá problém vás probíjet, pokud nejste v halldownu. Já jsem si ještě nechal dát úplně hloupě ránu. Teďka to už musím dát opatrně, já jsem byl greedy úplně strašným způsobem. Ale budu doufat, že teďka vysidescrapenu toho Arla a dopnu ho, že mi padne roll. Že se nestalo a nepadá mi roll, tak doufám, že mi pomůže ten tygr. Možná mi nepomůže tygr, možná jsem mrtvý. Škoda. Chybělo takhle malinko a měl bych ho, bohužel. Mi nepadl roll, mám 310 alfu, on měl kolem 300 HPček, nedá se nic dělat. Boom CZ byl prostě lepší. No každopádně, tohle to by byl teda sedmičkový joch. Moje takový závěrečné zhodnocení je, že pokud třeba nejste člověk jako já, který má miliony fríček a jako trošku přemýšlíte nad těma fríčkama, tak rozhodně tu sedmičku si odexpěte. Všechny tyhle ty tanky z té linie, žádný z nich není jako vysloveně nějaká bolest. Takže doporučuji tak nějak si ty tanky zahrát všechny. Ať zároveň se naučíte ty tanky hrát, protože jsou docela jako autentický a atypický na hraní, ale zároveň se od sedmičky hrajou v podstatě velmi podobně, nebo od osmičky, protože pak to jsou zásobníky a samozřejmě devítka a desítka s těma dvou rankama se hrajou trošičku jinak, ale ten tank je poměrně docela dost v pohodě. Můžeme se ještě podívat, jak dopadla ta poslední bitva, 11 damage, to nebylo nic moc hold a i proto tady dávám ty naživo komentované bitvy, ať tady prostě vidíte live performance, i špatná bitva je prostě nějaká zkušenost. Takže tak, tohle to by byl sedmičkový joch. Já doufám, že se vám tohleto videjko líbilo a že jsem vám nějak jako dal nějaký
nějaký náhled, nějaký rady, typy na ten tank. Napište mi do komentáře, co si o tomhle tanku myslíte. Pokud se vám video líbilo, tak budu moc rád, když hodíte palec nahoru. A když budete odebírat, pokud jste tady noví, pokud jste úplně noví tady na tom kanálu, tak opravdu doporučuji odběr, protože teďka budou každý den vycházet recenze na právě Johy a potom ještě opravdu jedno pěkný video s replayema, kde vám ukážu fakt jako nádher naložený fakt bitvy s desítkou, takže se na to určitě můžete těšit. Čekněte popis videa, kde naleznete všechny potřebné odkazy, budu moc rád, když hodíte follow na Instagramu a joinete náš komunitní Discord a už vás dneska nebudu trvat. Mějte se moc pěkně, děkuju, že jste koukali, napište do komentáře, dal jsem to celý, pokud jste to dali celý, a mějte se pěkně. Zatím, ahoj.